Jubilem, juchu, Vánoce, juchu, stromeček, juchu, akorát Santa se nám oddělal, přátelé. Ovšem, dárečky letos naděluje Kopča. No a ten největší mám pro vás právě tady. V prosincovém džemu uvidíte muzikál Romeo a Julie, křest desky Mňágy až Dorp, nezvyklý rozhovor s kapelou Čechomor, novinky z videopůjčovny a na závěr speciální vánoční videoklip. V prosincovém džemu mám pro vás dalšího zajímavého a příjemného hosta. Je jim Petr Kotwald. Já zdravím, přeju hezký den. Ano, taky hezký den všem, ahoj. Jsme dneska na zimním stadionu Luďka Čajky ve Zlíně a nejsme tady náhodou, hlavně ne kvůli hokeji, ale kvůli muzikálové show Romeo a Julie. Je to show ledová, tudíž je to hlavně postavený na bruslařích a na tom, co oni umí. A my, herci a zpěváci, jsme to fakticky jenom takovým lehce druhým plánu, jenom proto, abychom doplnili v podstatě ten děj a máme teda i takovou svoji speciální scénu. Jsme takzvaní suchozemci. Sní jsem téhle noci měl, ty jsi byla pramen vod a já za tou vodou šel. Krasobruslení se mi obecně strašně líbí. A protože jsem byl kluk z malého města, kde do dneška ani není zimní stadion, jo, tak, a to už je 3000 let, tak jsem bohužel krasobruslení dělat nemohl. A kdybych měl jednou šanci volby, ještě jednou možnou, tak bych určitě bruslil. Snažil bych se být výborný, protože mě se to strašně líbí a obdivuju to. Oni mě teda nejdřív mě ukázali písničku, ta byla moc krásná. Pak mě ukázali kostým, ten je taky nádherný, a protože jsem taky trošku takový narcis. Rád se prohlížím u zrcadla, tak jsem si říkal, to musím prodat, ten kostým. No teprve pak jsem se začal zajímat ne tím pozlátkem, ale tím vnitřkem, no a zjistil jsem, že kvůli Parisovi to vlastně všechno vzniklo. Kdyby Paris nešel na ples, kdyby Paris neusiloval o Julii, tak možná Julie do dneška s Romem šťastně žili. Za týden, no respektive za ještě méně než týden, přijde velký den. Po letech se setkají dvě hudební veličiny. No tak je fakt ten, že my se sejdeme 11. prosince v Lucerně, bude to hodně výlučný koncert, bude jeden a jedinečný, jak říká reklama. Já bych reklamně moc nevěřil. Spíš jde o to, že se opravdu sejdeme a po 20 letech oslavíme narozeniny holek z naší školky. To je celý, jsou to narozeniny holek, takže kromě holek z naší školky tam zazní samozřejmě i pár hezkých písní, které jsme společně naspívali před těmi x let. A samozřejmě to bude i taková geneze našeho jednotlivého vývoje, takže to nebude jenom nutně o těch písních, má tam samozřejmě blok svůj standard, mám tam svůj blok já. Ale já jsem si strašně přál, když k tomu představení by mělo dojít, aby to bylo představení, který má atributy moderní show. My neuvažujeme o žádném comebacku samozřejmě, protože každého nás život zavět úplně jinam, ale nicméně jsme natočili šest snímků. Vlastně vlastních remakeů, od holek přes Bílou královnu, Dívka, co sama chodí spát, princezno, Ti už spát, Krejčího a tuším ještě Dajánu. A musím říct, že v těch nových verzích ty věci znějí úžasně. Takže je taková lehonká úvaha, jestli bychom ještě těch 4, 5, 6 věcí neměli dotočit a nepokusit se to album vydat. Ale pokud kdokoliv z mých kolegů se rozhodne některou z těch věcí vzít, tak by to bylo jedině dobře. Podle mě Bílá královna je úžasná věc, to kdyby někdo mazaně udělal, tak by z toho mohl být obrovský šlágr, promiňte. No a co se týká shodoukostí třeba mýho repertoáru, tak vím, že třeba po Kondři udělali Mumuland, že jo. No tak já jsem to ještě neslyšel, ale už jsem na to slyšel různý reakce, tak to je docela dobrý, jako ve výsledku, ať si to užívají, protože to je osud velkých písní a hitů, že jsou od parodování po napodobování, po dělání remakeů, to prostě tak je a asi to tak musí být. Já nikdy na Vánoce nepracuju, myslím, že by to bylo úplně, by to byl nerozum strašný. Já pravidelně končím tak 21. 22. prosince, letos to mám taky tak, 21. končím vlastně a pak už budu jenom honit kapra po kádi, nechám si ho zabít, vykuchat a 24. s rodinkou si uděláme samozřejmě hezký večer. No a pak mám volno a čeká mě až první představení vlastně 7. ledna. Dokonce letos po letech nepracuju ani na Silvestra, což je docela příjemný. Ale zase je fakt, že než ten příchod roku slavit u lahve šampaňskýho, tak toho radši slavím na jevišti, tak možná se ještě někde na nějakém jevišti objevím, kdo ví. No. Petře, hodně úspěchů v novém roce, hodně úspěchů v muzikálu, hlavně co nejméně polámaných nohou i náhodou, ať to hlavně zpívá. Děkuju, to je to podstatné, aby to zpívalo a já přeju všem krásný Vánoce, abyste na Vánoce potkali všechny, který máte rádi a kdyby k vám náhodou nemohli přijít, tak vám přeju, ať k vám přijdou alespoň ve snu. Mějte se hezky. Díky. Yeah.
Možná i vy jste zabrousili do jednoho ze zlínských klubů na křest desky Miyagi až Jord Web Side Story. Přesně tak se jmenuje. A že to byl křest hodně veselý a hodně rozjetý, to vám ukážem právě teď. Kupte si lístky. Kupte si posledních 1000 lístků. Poslední lístky. S podpisem za 400. A bez podpisu. Taky za 4. Ovšem křest začal dřív, než jste si možná mysleli. Vstupenky prodával i hodně rozjařený bubeník. Lilu Božolé na Web Side Story. V duchu se omlouvám, sorry, sorry. Lilu však dále, ne že ne, tím bude CDčko pokřtěné. To Božolé nebylo zvoleno náhodně, protože je nové a dobré a to se neplatí o nové desce Miyagi, takže ať žije Miyagi. Čau. One way ticket for you. Já v téhle chvíli můžu u televizních obrazovek přivítat diváky Jamu s kapelou Čechomor, kterou ti starší budou znát 100%, mladší taky 100%, ale každý možná trošku z jiného úhlu pohledu. Film, muzika a vůbec všechno dohromady. Pánové, já vás zdravím, ahoj. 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 Tak je teda na konci roku něco hodně zásadního ve vaší hudební tvorbě, co byste chtěli divákům připomenout, anebo naopak prozradit, co ještě vůbec nikdo nemůže vidět? Tak já nevím, jestli to je v tuto dobu zásadní, ale my jsme 17. listopadu vydali DVD, nebo lépe řečeno 18., protože 17. byl ještě svátek. A tak to je vlastně jako největší novinka od nás a jinak nadále pracujeme a spolupracujeme s různýma lidma a tak se snažíme. Koho byste sami chtěli vidět na svých koncertech asi vůbec nejraději? Jestli lidi, kteří opravdu jdou za tou muzikou nebo za tím, že viděli třeba Rock Ďábla a říkají si, jo, ti jsou dobří, tak na ty se půjdeme podívat, jak hrajou doopravdy a naživo. Já bych řekl, že to je úplně jedno důležité, že jim uděláme radost. A oni nám. Co bude pro vás ten zásadní vrchol? Čeho byste chtěli dosáhnout teď, v téhle době? No tak, co se týká toho alkoholického kopce, to mám nějak vyřešený, to jsem přestal právě nějak pít alkohol, páč mi to dělá dobře. A to je ten Frantův klid. A co se týká toho druhého vrcholu, tak ten prostě není. Až přestaneme jezdit do Japonska třeba nebo tak, tak do kterého se chystáme, že jo, tak můžeme třeba jezdit na Pluto. Vy jste bulvár? No, to si nemyslím. Tak o tom nemluvte ani. Tak kdo z vás všechno už má děti, nějaké potomky? Naše kapela má strašně moc dětí. Vlastních, s vlastníma ženama, takže my o Vánocích víme dost dobře, ač ten čas třeba by třeba pro mě konkrétně nemusel být vůbec, tak přes toho vnímám jako Vánoce. Tak jako kolem Vánoce dáváme prostě pochopitelně pauzu, chceme mít klid, to je, jako o to jde, že mít klid na ty Vánoce a ne se někde honit. No a pochopitelně každý z nás někde něco ještě dělá, já třeba ve Světovách dělám takový pravidelný pořady, jakože že tam prostě děláme nějaký koledy a tak a potom zase poštědný dům Big Beat, takže každý to asi dělá nějak po svým. Co byste chtěli sami sobě si nadělit a dát možná takové předsevzetí, že byste si to chtěli opravdu už konečně splnit? Tak to jste mě zaskočil, nepřipravenýho, ale v každém případě bychom příští rok chtěli udělat dobrou desku. A doufám, že se nám to povede. A tak to by byl asi takový přání, který bychom si tady chtěli určitě všichni splnit. A mně by se líbilo, kdyby ty lidi, co na nás chodí, aby se jim líbily ty písničky ještě víc než teď. No. Protože ty písničky mají duši a některý je potřeba slyšet prostě několikrát. Tak ahoj. Zleva tady Karel Holas. Franta Černý. A skupina Čechomor zdraví diváky pořadu
Jam. I'll be back. Tak tohle prohlásil Arnie při posledním Terminátorovi a možná i předtím, ale já jsem tohle nemusel ani slibovat. Jednoduše jsme zpátky na místě činu a jdem se podívat letos naposledy v měsíci prosinci na tři nejnovější tituly na VHS a DVD. Zdravím, tak co to bude tentokrát? Zdravím a já bych tento měsíc vyzvihl tyto tři kazety. Krás pěsile dvojku. 28 dní poté. A už zmiňovaného Terminátora trojku. Will be one of them. All military systems have been infected. What the hell is going on? Judgment Day. The end of the world. It's today, 3 hours from now. Oh God. These machines are starting to take over. What is your mission? My mission is to protect you. Zas v hlavě tě mám, není to dávno, pár dnů tě znám a scházíš mi blíž. Zas jsem se mi zdál, ten, co se mi zdává, je o nás dvou a ty se v něm má. Slova málo jsou a nedokážou nic, svět je míň než pohled očí tvých, jen s tebou chci být do Vánocí. Jsi tichá noc má i bílý sníh, nejhezčí dárek vánoční, ty jsi má záře půlnoční. Znám nejkrásnější proč žít, pohled očí tvých, chci žít pro tvůj smích, tak poslouchej, co chtěl bych ti říct. Já budu tvůj, prosím, buď má, vždyť teď už víš, jak moc pro mě znamenáš. Zas v hlavě tě mám, není to dávno, pár dnů tě znám, nesázíš mi víc. Za slunce mi zdá, ten, co se mi zdá, tisíc vět je míň než pohled očí tvých, jen s tebou chci být o Vánocích. Jsi tichá noc má i bílý sníh, nejhezčí dárek vánoční, ty jsi má záře půlnoční, ty jsi má záře. Jsme na konci dnešního jamu, na konci roku. Přátelé, ovšem, tohle jestli je vánoční počasí, tak teda pěkně děkuju, to je hnus velemnosti. No prosinec, jak má být, za týden je tady Štědrý den, za 2 týdny Silvestr, no a potom už jenom nový, doufám, že šťastný a úspěšný rok 2004 a já pevně věřím, že se i v tom roce příštím potkáme s dalším jamem. Tak tedy naviděnou, naslyšenou a hlavně, ať jsou tyhle ty Vánoce opravdu klidné. Mějte se, ahoj.